Takže po 6 zápasech skončila vítězná série Kladna. Zrovna s Vítkem Jistkem, čím to? Nevím, čím to. Nehráli jsme vůbec dobře. Hráli jsme první pár minut, potom třetí třetinu celou. Máme tam výpadky v té hře, vůbec nehráme do těla. Nevím, co na to říct. Zahrajeme 6 utkání výborně. Máme body, měli jsme 12 utkání. Jsme si dvakrát zaváhali a je to škoda, takovýhle zápas musíme vyhrávat. Neukolébal vás třeba právě ten první gól, který už přišel v první minutě? Ne, to si nemyslím. Tam Jany se nás opravdu najel, tak štěstí jsem ho viděl v tu chvíli, ale si nemyslím, že mě nás to ukolíbalo. Vidím, že máš krvavý zranění na rtu, tak to se tam přihodilo. Jsem dostal od Danyho nahrávku a já jsem z toho střílet, zase jsem chtěl si to udržet nebo někomu nahrát. A pak mi to ujelo, otočil jsem se a strny do mě malinko najel, no. Ale tak jsme se trefili, srazili jsme se. V tom prodloužení tam vlastně přišly dva nešťastné momenty. Na ten samotný gol byl nešťastný, ale předtím tam bylo srážka dvou kladenských. Jaký to vlastně je to 3-3? Je tam hodně prostoru, je tam i čas a co předcházelo tomu gólu, co prostě stane, že se nepochopí ty hráči, že se srazí, to prostě k tomu patří, no. Je smůla, že se to dostal gól. Utkání jsme měli, myslím, vyhrát. Škoda toho bodu.